Takhle vypadá naše chalupa v zimě a přijíždí se k ní tady tímhle s tím kopečkem. Tam dole vidíte, že stojí auto, jsou tam protažená leckdy pro 2 nebo 3 auta parkovací místa, kdyby se vám nechtěl vyjíždět nahoru do kopce. Ale když je to protažené a není potřeba se úplně bát ledovky, tak si to můžete vyjet krásně takhle nahoru. Tadyhle, když to rozjedete, zaparkujete, přibrzdíte hezky na tady tom rovném plácku vzadu. A když budete odjíždět potom, tak se můžete tady na tomhle place otočit, pokud je to teda protažené. Pokud by tady byly závěje, tak možná je jako lepší opravdu zůstat třeba dole, pokud nepotřebujete si tahat ven věci a tak. Tadyhle vidíte, že teďka, jak nám to protáhli, tak se krásně dá stát přímo pod chalupou i úplně vedle chalupy. Nedoporučuji úplně zajíždět, pokud nemáte vyloženě 4kolko, nejste si jistý 100% řidiči. My jinak v chalupě hned, když otevřete vchodové dveře, tak tam máme, když tak pro případ toho, že byste nějak zapadli trošku do sněhu, tak tam máme univerzální řetězy, který si můžete přihodit na kolo a potom už v pohodě vyjedete, anebo tam máme takové vyprošťovací podložky, takže to si položíte před kolo a vyjedete, je to lepší, než když tam budete pocypávat nějaký štěrk nebo něco takového.